Nazdar, nazdar, nazdar. Každopádně, všechny tady zdravím, prosím vás. Oni, já jsem zjistil, že bez jakéhokoliv upozornění, tak Twitch mi sebral moji smlouvu. Jo, bez jakéhokoliv upozornění, bez jakéhokoliv e-mailu, co by mi mohlo zaslat Twitch, tak nám sebrali smlouvu. A aby jsme měli zpátky naši smlouvu, což je tedy 60 na 40, pokud se nemýlím, tak musíme mít 300 subů. Což je docela poděl od Twitche, nebudu lhát, ale nebudeme nadávat, protože Twitch máme rádi a nechceme ban, každopádně. Family friendly Twitch, je to nejlepší platforma, na který jsem kdy streamoval, a my jdeme streamovat, aby jsme mohli mít zpátky naší smlouvu, páč, jakoby jsou to jo, jako, teda jsou to lásky, ale, hello, jako na jo, nebudu vám lhát, jo, jako trochu mě s tím podělem, ale tak co už, no, co už. Takže už nemáš odznak před jménem, já mám partnera, jo, ale oni z statusu partnera odebrali lepší smlouvu, bez jakéhokoliv upozornění a nahradili to klasickou Twitch streamerskou smlouvou, což je 70 na 30. Takže momentální chvíle vy si koupíte suba, já s toho mám 30 korun, což je prostě kámo vojeb. Dobrý den. Dobrý den. Jak se máme? Já dobře, vaše jméno? Se ještě neznáme, těší mě, Sebastian Collins. Collins, dobrý den pane Collins, Crown. Rodičko, tadičko. A, těší mě. Jak se máme? To už jsem se ptal, to nevadí. Co tady děláme? Teďka čekáme na suspekty. Máme tady nějaké skinheady ve městě, kteří tady dělají bordel a dělají tady jako extrémní bordel. A i pánové jo, se tak, tak. Jak se zachovali, takže... Teďka si s pánem tady jako promluvím a uvidíme, jestli třeba nebude rozhodnější. Dobrý den. Dobré. Tak jo, a já půjdu první, asi vy nevíte, madam, kde to tady je, tak pojďte dolů. Kámo, já mám nejkrásnější spací trenky do p***čete. A neříkejte, že ne, počkejte. Kámo, nejlepší barevný spací trenky, co jste v životě viděli. A ten, kdo řekne, že ne, tak lže sám sobě. Takže tak, vám to řeknu. 29 reaguje. 29 reaguje. Tak negativ, v případě, si koukáme na jiný, tohle chvíle ten kolem banky ULSC, jdu spr government s tím. Tak jdeme rovnou na to, na tu 1080. Že peš prvního stupně bankomatu. Tak ten tam zostalo dobře. Nic, tak frčíme asi. 29, 10, 28. Tankovat. Každopádně, uděláme move more. Já nevím, proč se mi to furt přesouvá doleva. Pojď zase někdy na Moonlight. Kámo, dneska jsme hráli CSko. Já, jestli si pamatujete, pamatujete si někdo Normita? Norbit? Nebo znáte někdo Norbita? Yes, yes. No tak dneska jsem hrál já, Norbit, můj bratranec Haufy a potom ještě dva kluci, Kubleko a Filip, tak jsme hráli v pěti CSko, jo, proti Moonlight vedení. A jako Norbit, ne ten film, jo, prosím vás, člověk jakoby, který má přezdívku Norbit. Je to taky jakoby malinký streamer. No ale to je jedno, každopádně ten point, že jsme hráli prostě CSko, 5v5 proti vedení Moonlightu a... No prohráli jsme, no. Jako, bohužel, ale... 29 reaguje na last 1068. Ale jakoby přemýšlel jsem, že bych na ten Moonlight zašel. Z důvodu jakoby RPčko těch IMSek. Ale já jsem ty Discordy IMSek lívnul, takže mě automaticky vyhodí, že jo. Takže, že bys tam někdy přišel a nějak to vybavil, nevím. Uvidíme. Viktor 29, 1023, last 1068, momentální chvíli bez vizuálu. Dobré. Viktor 29, last 1068, kód 4. Další vykráčka bankomatu. Viktor 29 reaguje na last 1068, kód 3. Bankomaty nejdou stipnou, gulo. Fakt. Píč, tím všechno, brácho. To je moc daleko, brácho, to asi nestíhnu do těch 10. Na Oscara 2, můžu vás poprosit, abyste se dostavil na Lamesu? Prosím. Na Traj, odpověz ne, prosím, fakt tě o to prosím, protože Traj by měl správně odpovídat ne. Tupí. No nic, čete, jako, kdo by to čekal, že? Kdo by to čekal, že se stane takováhle nemilá věc? 8 Adam 1, 10, 23, 10%. To asi nemusí úplně blokovat celou ulici, ale dobrá, asi můj názor. Dobře, tak otevřete dveře, já položím medikovek ještě.
Já dneska na místě. Jo, tak pan Jemes si to přebere, krvácí z hlavy, je očividně v bezvědomí, nereaguje se na nějakou mluvu. Každopádně asi pohoří. To ošetříte, nebo to máme v nějaké... Teď dělá to trajné, ať... Tak půjdem přes pohoduje s němu, pořád. Suma asi no. Jo, je otevřu, pohodě, jdu otevřít, jdu. Chcete něco podat? Já mám, víš, jsem blbý, že tohle to nejsou prostě to, tohle to nejsou videa, takže se to nedá vystříhat, víš co? Jakoby na videu prostě já se řeknu zatím, Klamandere vystříhne, tohle to vystříhne a jedeme dál, ale takhle to nefunguje. Momentálně přijíždíme do protisměru Olympic Freeway, dostáčíme a sjíždíme z Olympic Freeway. Nějaký člověk mi jsem byl. No, ujel, momentálně určitě. Se vracíme zpátky na Olympic Freeway ve směru. Tak pokusíme se asi tady ty dveře nějak rozevřít, jo? Zkuste zevřít, co otevřít. Jo, zevřít, jo. Tady jsme v kanálu. Jo, tak dobrý. Tak si rovnou šupněte na ty nosítka asi. Negativ, vyjíždíme nahoru, já, můžu se zpátky, pojde. Negativní. Tak já zase zavezu zpátky. Jo, vy tady máte nosítko, tak já se na ní sednu. Jo, tak si na ní můžete sednout. Tak se na ní lehnete a domů. Můžete klidně lehnout, jako doma. Na ně. Alta Street, momentálně jdeme okolo Brakový, negativní, zatáčíme do uličky Grove Street. Jo, auto otáhne to asi. Jo, díky. Jo, my ho můžete odvíct na IMS a počkat tam s ním. Megamallu. To nevidím. Západně momentálně, Davis Avenue, Carson Avenue směrem. Industriální část. Jak se vám to povedlo, pane Collins? No, na... Tam běžel ten gepard, ale já jsem ho nechtěl srazit, nebo srnka vlastně. A já jsem ho chtěl srazit, tak jsem to stočil, že jo, a do toho do mě někdo nabůral právě. Jo, takhle. Nebyl ten... Pardon. Nebyl ten někdo náhodou strom? Ne, to určitě ne. Ten strom se tam objevil až potom. On vyrostl mezi tím. Jo, takhle. Si tam, tak já si sednu jako, jo? Jo. Tak já se lehnu. Dobrej, nemáte drobný? Dobrej, dobrej, vypadněte nebo vás zatknu. Ještě jednou. Vypadněte nebo vás omezenou musím jít v pohodě. Za to, že tady nemáte co dělat. Já si jdu vyléčit. No, tak běž na recepci a počkej se na doktora. Jo jo, v klidu. Pane Collins. Co jste říkal? Že diagnoza nám ukázala, že prý nejste schopen dál vlastně řidičský průkaz. Pi***. Tam máte chybu někde. Pane Collins. No. Vážně si myslíte, že mi to máme vydechnout. No, jste to měl obráceně, že? Špíjem blezečko. Já jsem to věděl, no. Jsem si říkal právě. Jo, tak prý chcípnu. Jsem viděl pířat. Prosím. Ne, počkat, to je nikdy jiný. Jo, už jsem tady. Baton, co je baton? Baton? No. No baton, jako tlačítko. B-A-T-O-N. Baton. P-D baton. No to má B-T-T-O-N-O. Ne, B-A-T-O-N. No tak to má být batoh, ale jakoby jenom tam vyměnil jenom písmenko. Jo a proto to je fotka nějaký dlouhý tyče a vypadá to jak tyč. No to, ono je to specifický batoh, no právě. Jo, takhle. Ale právě no. Není tady nalezená žádná licence. To je blbost. Můžete mi ukážet vás, váš říčan. Jakoby nejsem povinen, ale předložím vám. Jsem příliš daleko. Jo, aha, tak já půjdu blíž. Tak no, abyste si ohli pousy. Máte nos. No já vím, no. Ty máte co říkat. Každopádně, nejspíš budete v pořádku, doktor vás pak ještě vezme na zašití tý rány na hlavě, co máte, co jste si udělal. Udělal jste si ji tím, že jste naboural do stromu. Teda, že strom naboural do vás, jo. Že já jsem objížděl srnku, abych ji nezabil a najelo do mě auto. Jo, srnku ve městě, jo. Tak, no, ona... No, takže, já zavolám... Srnka městská. Já zavolám... Ten druh? Já zavolám paní psychiatričku, jo. Ona... Ne, pojde, pojde. Co vezme, pár. Pojde, pojde. Pane Collins, pil jste před službou? Ne. Nedáváme... Já nepiju nikdy. Takže abstinujete, ano? Ne, já jsem ani nezačal nikdy. Aha, tak jo. Ale kouřím většinou. Doufám, že ne cigarety. Ne, ježíš, cigarety nikdy. Aha, tak... Tak co kouříte v tom případě? No jo, a tak to je pohodě. To neškodí. No právě no, já jenom zdravím vždycky no. Tak co? Zašel mi to někdo? Pane paramedic. Ne, nejsem. To bylo jenom vtip. Ne, nerpíme G.
Tak co, pane paramediku? No, jakoby místní z vás přebírá šití, že jo, už teďka. Takže to jo, takže přichází místní doktor. Jo, vidím to tady. Už ho vidíte. Počkejte, mě tady hrozně to svrbí vajca. Jestli vám to nevadí. Tak pojďte do mě, pane doktor. Ale opatrně, ať mě to nebolí, prosím vás, jo? Tady ta ránička, umrtvíme to aspoň. No, tak jako jestli to chci, jako jestli si... Děkuju, pane doktore. Kam, že to moc nedržíte, pane Kolínský. No, tak já nejsem na tady dostavěný, že úplně. Já jsem stavěný jenom na pár věcí. Na úplné hory. Teda, pardon. To bylo tady. Já nikdy. Já vím. Já nebourám, jo? Oni bourají do mě, ty objekty, lidi a tak. To jsem říkal taky. No, vidíte. Posledně do mě nabourala voda, že jo? To je blbý docela, když do vás nabourala voda. Tak díky, pane doktore, na skle. No tak hotovo. Tak super, tak to je zlatíčko. Pane Kulence, já si u vás udělám pak ještě zápis. Udělejte si kleně, zápis. Napište, že jsem nejlepší řidič na světě. Děkuju, mějte se, na skle. Dobré, co potřebujete? Neznám Jelena. A vy? To Anaki, tak mu řekni, že... Jsem Alan přejel před chvíli. Jo, já taky. Teda ne, já nemám auto, ani vodičák. Já taky bohužel. A můžu takovou otázku? Můžete to zkusit minimálně. Jo, já vím, že mi asi nic nedáte, ale nemáte drobný. Nemám, jsem chudej, pracuji pod státem. No právě. Dobrý den, všem přeji. Jak se máme? No, nemám prachy. Tak to je krásný. Mají krásný oči, co? Každopádně mi říká. Tady je motorka. Jedem. Vy vystupte si z toho. Vystupte si z toho, nebo vás zatknu. Tak určitě tam jedu. Šup. Zavrte si ho na stanici. No, jsem se. Jo, tak jo, no, tak to chci, jedem. Ne, ne, to jo. Já mám dojmy jsme. Hele, někdo přijíždí, parádička. Tak já jedu taky. Taky mafiáni, to asi nejsou od vás. Pane, jo. Kolegu, já vám dám první pomoc už do úst. Pane kolego, prosím vás, za jak dlouho pojedete pryč? Tak mi počkáme. Jo, tak a svezete mě potom. My počkáme. Děkuju. Ne, vy nepočkáte, vy vypadnete. Můžu na kovu? Na, slezte z toho policejní auta. Ježiš, to jsem nechtěl, to jsem, ježišmarja, pardon. Já taky nechtěl vylíst pryč na tu ta kobra vám to vrátí. Kolego. No. Tak za to, že jste to vytáhli, tak já, na mě, malé jsem to tady upadl do bezvědomí, tak za, já to neřeknu, když mi dáte drobný. To řekněte. Tak jo. Já už, co mám říct, já to zapomněl. Kolego? To je blbý, no. To je naho. Já nejsem váš kolega, víte to? A smrdíte docela. Je to hnus. No, byste se umyli. A nemáte vy? Na mejdlo? Nemám, já nemám peníze. A na vodu? Nemám ani na botu, ani na mejdlo. Ani na botu? Ani na botu, ani na mejdlo, ani na ponožku, ani na nic jiného. Nemám na nic. Jo, ale na oblek jste jsem, bohužel jsem chudý. Kolego, já vám na oblek, ten... neměl jsem na žádný oblek. Já vám dám tuhle čepici za to, za peníze. Já nemůžu přijímat žádný dary, ani žádný... To si koupíte. Ne, nemůžu přijímat nic. Ale to si koupíte. A nemůžu obchodovat ve službě. Já nemůžu obchodovat ve službě. Se to odhlašte. No, to bych musel na stanice. Přes čip. Chce to tam odníst? Ne, ne, v pohodě. Já jsem rychlej. Pohodě, mějte se. Prvno vstupte, pane seržanta. Jdem. Vy ne, vy nikam nejezdete. Vy nastoupíte do toho policijního auta a já vás ne, poutám. Ne, nechci. V pořádku. Ale počkejte, můžu ještě, když nastoupím. Mějte se krásně na sklenou, jeďte. Půjdu do CPC, jeďte. A tam mi dáte najít. Jo, vy ještě čekáte. Počkej, zamknutý. Hezky. Pojďme. Na CPC, co na korbě. Zleste. Zleste. Já jsi drobný. Drobný dostanete, když slezete. Mám 9 v zásobníku. Jsou docela drobný, no. Potřebuji na odtahovku, prosím. A kde dneska služba? Ne, topovka. Jo, tak to je fajn. Pardon. Já už BF-ku nenávidím. Tak to bylo hodně žesný, jo. Teď děkuju moc. Ne. Tak se mějte na skla. Co to je, kámo? Co s tím udělali? Já nechci moc si zvedla těch PDček, vole, protože mi to přijde docela trapný tohle. Nic, bráško, mě je totálně špatně, mě úplně bolí v tom krku a tam musím to vyležet. Takže dnešní streamec byl kratší, než jsem si myslel já sám, ty vole. Což je docela smutný. No, tak se mějte krásně, užívejte života, mě je na k***, a doufám, že vám je líp.